Čau, tady Jakub z Dynamic Education a vítej u našeho dalšího videa. Pokud se teďka na tohle video díváš, tak je dost pravděpodobný, že tě asi doslova odkopla holka, nejspíš tvoje holka, a chápu, že to extrémně bolí teď v tuhle tu chvíli. Nikdy nejsme výjimkou, já sám, ač to občas nerad přiznám, jsem extrémně citlivý v těchto věcech a bolí to vždycky a bude to bolet vždycky, každý rozchod. Proto jsem si říkal, že je vhodný možná oddělat dneska video na tohleto téma a říct ti takové své postřehy, které za tu dobu, co jsem pár rozchody prošel, bych řekl, tak jsem si uvědomil a který mě paradoxně posouval ještě daleko víc dopředu. Vtipný ještě je, že často si lidi říkají dobrý, ale když třeba jakoby kluk má hodně holek, tak je to potom jednoduchý, tak to potom tolik nebolí. Naopak, paradoxně častokrát, když jakoby poznáš hodně holek a pak poznáš jednu, která nějakým způsobem převyšuje ty ostatní, tak si to uvědomuješ tu ztrátu ještě víc. Každopádně, tak. Úplně za prvý je potřeba si přiznat a uvědomit si, situace je taková, že je konec. Je prostě konec. Je potřeba si to přiznat a přestat hledat nějaký důvody, proč a co mohlo být jinak a tak dále. Nevytvářet si žádný hypotetický scénáře o nějakém šťastném návratu a o nějakém úžasném zvratu. To často máme tendenci jako kluci dělat, že si vytváříme nějaký v hlavě šťastný scénáře s nějakým happy endem. Tak to není, tak by to ani být nemělo. A věř tomu, že z dlouhodobějšího hlediska by se o to ani nestál. Určitě je důležitý nedávat vinu ani sobě, ani jí. Prostě z nějakého důvodu se ty věci nepodařily a čím dřív se přestaneš nebo přestanete vinit, tak tím rychleji se posuneš hlavně ty dopředu a jde hlavně v tuhle chvíli o tebe. Ty jsi na prvním místě. Taky častokrát máme tendenci připadat si jako oběť, připadat si jako hrozně ublížený. I kdybych to vzal do extrému, kdyby tě tvoje holka podvedla s tím nejlepším kamarádem. Situace prostě taková je, pusto, vykašle se na to, na prvním místě seš ty, ty seš důležitý a ty se posouváš dál. Takže nechtěj se vracet, nepřipouštěj si žádný šťastný scénáře. Nedávej vinu sobě ani za druhý. Častokrát je naše iluze silnější než opravdová realita. Máme tendenci vidět jenom to dobrý. Jo, představuješ si takový ty drobný detaily, to, jak jste spolu někde byli, že jste tam spolu někde jedli zmrzlinu, jak se večer spolu koukáte na film a tak dále. To je sice všechno krásný, ale musíš si uvědomit, že ty negativa převýšily ty pozitiva. Častokrát s tímhle tím přichází taková věta, co mi kluci říkají, víš, Kubo, ale ona je tak. A doplňte si tři tečky, ona je tak. Každá holka je něčím výjimečná, to je jasný. Jo? Ale ty si v tuhle tu chvíli jí idealizuješ. Tak ideální zase nebyla, nezlob se na mě. Takže nezapomeň, že ty se oblbuješ vlastní iluzí, ale realita je někde úplně jinde. A ještě bych tomu doplnil, že, a to už jsem říkal několikrát, nebral bych tu holku jako střed vesmíru, protože v tu chvíli, pokud si ji ty bral jako střed vesmíru, tak samozřejmě tvoje štěstí je závislý na ní. Mám jednoduchý příklad. Dejme tomu, že tě je třeba 20 let, chodil se s nějakou holkou třeba od 16, 4 roky, žádnou si nikdy nepoznal, tak samozřejmě si idealizoval a vytvořila se kolem ní taková, jako by řekl, úplně aura, takový vesmír. A je pro tebe hrozně těžký teďka se s tím jakoby smířit, protože máš pocit, že tě doplňovala. Ale to je nesmysl. Každý člověk, který na sobě pracuje ve všech směrech, každý člověk, který na sobě pracuje, tak dřív nebo později zjistí, až to zní tvrdě, že nepotřebuje holku k tomu, aby ho doplňovala, že tu ženskou nepotřebuje. Že ta ženská se toho může účastnit, toho životního stylu, ale že ty sám vždycky ze sebou budeš spokojený. Za další bod, tedy za třetí, nebrat rozchod jako prohru, ale jako zkušenost. Jo? I pokud jsi třeba trošičku starší a nejedná se třeba o rozchod, ale i o rozvod, neber to jako nějakou prohru, neprohrál si. Je to prostě zkušenost, kterou si prošel, ale teďka potřeba se posouvat dál. Já to vám trošičku do extrému, takový dvě věci. Za prvý si uvědom, je to zní to hrozně, ale jakoby narodili jsme se sami a umřeme sami. Tak to prostě je. Ve finále stejně umřeš sám. Jo? Stejně jako se sám narodil. A to, že se někdo účastní ty tvý cesty, a jestli se účastní 5 minut, 5 let, 50 let, je samozřejmě rozdíl, ale dřív nebo později všechno skončí, prostě všechno je dočasný. A druhá věc je, a to je v souvislosti s tím, jak zapomenout, tak je, jakmile se jednou rozjedeš s tou holkou, ženou, potažmo, extrémní příklad, ber to tak, jako kdyby byla v uvozovkách mrtvá. Takže to zní takhle hrozně, ale ber to takhle prostě. V tu chvíli, kdy ten člověk tady není, uzavřeš tu kapitolu, ten člověk je mrtvý. Jakákoliv bývalá přítelkyně, která byla, je dneska mrtvá. Nepotřebuješ s ní udržovat kontakt, nepotřebuješ se s ní dál vídat, nepotřebuješ doufat v nějaký návrat. Proč? A nechceš hlavně ani po té době. Absolutně. Jo? Další věc, kterou se vědomíš, je, že po nějaký době, pokud se zlepšíš celkově a budeš makat sám na sobě, tak uvidíš všechny své bývalé přítelkyně a jako někoho, s kým jsi strávil nějaký čas, mohlo to být fajn,
ale za žádnou cenu už by si se k žádným z nich nechtěl vrátit, kdyby ti platili zlatem, protože ty už jsi daleko dál a už máš kolem sebe tu hojnost a už si uvědomuješ sám tu vlastní hodnotu. A to, proč děláš to, co děláš. Tomu bych řekl ještě jednu věc a to je, v tu chvíli, kdy to ukončuješ, je potřeba naprosto ukončit veškerý kontakt. Jo? Další věc je, že máme tendenci si jakoby něco schovávat v šuplíku. Tak já si nechám její Facebook, já si nechám její číslo, no pro případ, kdybychom museli něco ještě někdy řešit, nebo bychom se někdy chtěli potkat jako kamarádi na kafe. Jo? Tohle to je nejhorší, protože dokud si budeš tam nechávat jenom malinký prostor, tak ty to pořád budeš mít v hlavě a ty to nedostaneš ze sebe a furt tam budeš mít někde ten scénář, co by kdyby, co když se to nějak zvrátí. To, co já doporučuji, je vymazat. Vymazat číslo, zablokovat, vymazat Facebook, zablokovat, přestat se vídat, ukončit to. Totálně, ze všem všude. Vím, že to bude znít drsně, že máš pocit, že tohle ty možná ani dělat nechce, že nevíš, že se to zaslouží, protože ty spolu strávil nějaký čas. Znova se vrátíme úplně k jádru věci. Prvním bodu. Uvědom si, že je prostě konec. Definitivní. A ty to nechceš vracet. Samozřejmě jedna věc je, co dělat v případě, že se jakoby musíte vídat. Například chodíte spolu do školy, chodíte spolu do práce, máte nějaký společný okruh přátel. To byla vždycky moje specialista, jsem se vždycky byl nucený vídat se svým bývalým přítelkem, protože jsme spolu buď pracovali, chodili do školy, nebo jsme se prostě vídali. Tady je jediná možnost, je OK, brát jí teda čistě jako člověka, kterou znáš, v uvozovkách kolegyni, kamarádku, dvě věci, vidíš jí, usmát se, pozdravit, odejít. Jsou vlastně tři věci. Přijedeš, ahoj, usměješ se, odejít. Nic víc. Je dost pravděpodobný, že ta holka tě dřív nebo později začne trošku uhánět, bude chtít s tebou trávit čas, stává se nám to. Ne. Slušně jí vysvětlit, že je prostě konec, že to máme za sebou, usmát se a odejít. Nedávej tomu ani jí žádnou šanci, v žádném případě. Jo? Takže to je jediná rada. Vím, že to takhle to jakoby zní jednoduše, ale je to extrémně těžký aplikovat. Protože když tu holku vidíš najednou a zase máš tu potřebu, chceš ji jakoby obejmout, chceš jakoby se k ní vrátit, chceš to nejradši všechno zvrátit, tak je to těžký. Ale jakmile tohle to zvládneš a zvykneš si na to, tak v tu chvíli se přesto přeneseš. Taková ještě jedna věc, nevyhledávej záměrně ani podvědomě záměrně nevyhledávej místa, kde by se mohli potkat. Když spolu chodíte do školy a víš, že prostě chodí tam někde o přestávce, dáme jdou na kafe, jo, nebo jste spolu v práci a víš, v jakém je oddělení. Nechoď náhodou kolem vedle. Nečekej náhodou před školou, jestli tam neuvidíš. Prostě to utni. Smaší ze svého života. Dalším velmi, velmi, velmi důležitým bodem, který možná nebudeš teďka slyšet, je poznávej nový holky. Na začátku se ti určitě chtít nebude. Bude to hrozně bolet, bude to hrozně nepříjemný. Proč? Protože jakoby ty budeš dělat jednu chybu základní. Ty budeš chtít ty ostatní holky srovnávat s touhletou tvojí. Budeš prostě. Jo? Když budeš chodit do klubu nebo do baru, tak prostě a budeš se s nějakou holkou bavit, tak budeš říkat, ale ona není tak úžasná jako ta moje. Nesmíš jí srovnávat s jinýma holkama, respektive nesmíš jiný holky srovnávat s jí. S ní. Nesmíš jí srovnávat s jinými holkami, respektive nesmíš jiný holky srovnávat s ní. Největší chyba číslo jedna. A další věc je, prosím tě, nepij. Hlavně nechlastej. My v Dynamic Education speciálně já držuju to, že já nepiju. Když chodím večer do barů, já prostě nepiju. Nemám tu potřebu, nebudoval jsem si tu osobnost svoji na tom, že se musím ožrat pro to, abych mohl něco dělat. Takže taková ta rada, pojď, ožerem se, zapomeneš na to, je blbost, protože se ožereš, na nic nezapomeneš a ve tři v noci budeš brečet a budeš jí potom volat, proč spolu nejsi. Takže to by bylo extrémně trapný a ponížilo by ti to. A ještě jedna věc, tímhletím zpěta, důležitá věc je, když budeš poznávat ty nový holky, tak možná nějaká z nich bude třeba fakt fajn, ale pokud jsi byl v dlouhodobém vztahu, nedoporučuji teďka hned znova do toho vztahu spadnout. Proč? Protože zase by si velmi rychle se mohl zpátky vrátit do toho módu. Buď, že ji potřebuješ, nebo že ji srovnáváš. Pokud jsi byl ve vztahu rok, dva, tři a víc, doporučuji minimálně půl roku, možná až rok, žádnou vážnou známost, užívat si, vídat se s holkama, být s holkama, můžeš mít nějaký krátký románky, můžeš mít víc přítelkyní, takovýhle krátkodobých, ale vážnou známost, s tím bych si počkal. Tak. A ještě jedna věc, častokrát slyšíme radu, hele kámo, voje těch 10 a bude to v pohodě. A tato rada ne vždycky funguje. Ne vždycky tenhle ten koncept. Teď jich vojeď 10 a budeš v pohodě funguje. Možná to bude fungovat u kluka, který měl jednu, dvě holky a ta holka to tam poslala do háje a zjistil, že vlastně úžasná nebyla. Ale pokud už se nějakou zkušenost máš, tak musíme brát to, že my jako kluci bereme
fyzickou přitažlivost nebo konkrétně sex spíš jako nějaký put náš, nebo jako put. Bereme to jako nějakou potřebu fyzickou. A ty holky do toho mají daleko víc emocí. To je právě i ten průser, že třeba ta holka, jakmile se vyspí s nějakým jiným klukem, tak samozřejmě rychlejš propadá těm emocím. My jako kluci, když se vyspíme s tou holkou a bereme to čistě nezávazně, tak do toho nemusíme nic moc dávat. Jo, takže jakoby ne proto vždycky funguje to, že vyspíš se s 10 jinýma a jakoby zapomeneš, že bude to všechno v pohodě. 100% bych se tady nebránil, 100% ber to tak, vyspí se klidně s 50 ze 100 holkama, ale jakoby neber to tak, že tím, že se vyspíš s hodně holkama, tak tím jakoby zapomeneš na tu svoji. Spíš ber to, že tím, že se budeš seznamovat a tím, že se zpátky vrátíš trošičku víc do té hry, tak dřív nebo později se objeví nějaká nová holka, která bude fajn, která ji nebude v úzovkách nahrazovat, ale která bude nová, s kterou ti bude skvěle. Teď si to možná nedokážeš představit, chápu to, ale přijde to. Kdyby si teďka žil svůj vysněný životní styl a holky by se o tebe doslova praly, upřímně, jakoby brečel bys? Jo? Představ si, můžeš si dělat, co chceš, žiješ si fakt svůj životní styl a ty nejkrásnější holky se o tebe perou. Brečel bys kvůli ty jedný? Nebo jak dlouho bys brečel? To je přesně ten způsob myšlení. To je to, že třeba si říkáš, no tak dobrý, tak můj život tentokrát, můj život zrovna teďka za nic nestojí, mám hroznou práci, nemám prachy, bla, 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 aspoň, že mám jí. A teď jsem přišel i o ní. Jo? Ale to je zase znova znamení toho, že ty by si měl usilovat celkově o to, budovat si svůj životní styl, kde nebudeš závislý na tom, že holka tě udělá šťastným, ale kdy ty sám se sebou jsi spokojený a ona se toho může a za poslední, ale v neposlední řadě. Zkus na to teďka kouknout z toho úhlu pohledu, v čem tě naopak ten vztah možná brzdil a jak proměnit rozchod ve svůj prospěch. Co ti mám na mysli? Je dost možný, že jsi trošičku jakoby usadil, možná si malinko jakoby zlenivěl, možná si neměl moc času na kamarády, na sport, na svý koníčky, možná i svůj čas si splánoval trošku podle jí a že teďka budeš mít možnost to všechno změnit. Vrát se zpátky tomu, co tě baví. Začni dělat koníčky, začni cestovat, makej na sobě. Choď klidně někam ven, choď do fitka, bav se s holkama, prostě všechny tyhle ty věci, které si jakoby nedělal, možná ne, že by si nemohl, tvoje výmluvala, já nemůžu, já mám přítelkyni, ale možná kvůli tomu, že si vlastně ani moc nechtěl, tak teď máš možnost začít dělat. Nebude to lehký na začátku, 100%, ale s těmi body, které jsem teďka probral, pokud si jich budeš držet, dá se to zvládnout. Doporučuji si tohleto video pouštět znova a znova, protože určitě v těch bodech se postupně najdeš. A vždycky je dobrý, že třeba člověk, a já tohleto dělám vždycky, že dobrý, něco třeba úplně nedodržuju, vrátím se k určitý věci zpátky, podívám se na to a řeknu si, aha, no jasně. Jo, tady zase už, nevím, dávám moc velkou váhu tomu, že si vytvářím nějaký hypotetický scénáře. Tady si připadám jako oběť, nebo tady viním někoho jiného. Zní to jako klišé. Ale každý je jakoby strůjcem svého štěstí sám. To tak vždycky bylo a vždycky bude. Přitahuj si to, co chceš, i to, co nechceš. A je potřeba se s tímhle tím mět poprat. Tak, ode mě dneska všechno. Sdílej nás, lajkuj nás. Pokud bys měl nějakýkoliv další dotazy, nejenom k tomuhle tomu videu, ale obecně k tématům, můžeš psát na můj e-mail jakub@dynamiceducation.cz popřípadě info@dynamiceducation.cz. Stejně tak, sleduj naše stránky, koukej na naše akce, které připravujeme a děláme a budu se těšit v následujících videích. Uvidíme se. Čau.